Přeji všem pěkný den, jenom takové informativní video, protože mi píše spousta lidí, neví, jak se zadává a kam se zadává sekundární heslo, jak se to heslo dá vygenerovat, takže abych vám to nyní rád ukázal. Jinak k čemu potřebujete sekundární heslo? Potřebujete ho samozřejmě, pokud si chcete zakoupit balíček, potřebujete ho k tomu, pokud si chcete třeba zakoupit nějaký los, nebo budete si chtít zakupovat nějaké produkty, potřebujete ho samozřejmě k tomu, pokud si chcete vybírat výplatu. Takže k tomu všemu slouží sekundární heslo. Já vám nyní ukážu teda, kde ho jednoduše můžete získat. Sekundární heslo získáte, pokud jdete do personal data. Čili kliknete si na personal data a nyní vám třeba ukážu, pokud si chcete koupit balíček, je to booster, tak kliknete zde na save. Následně se vám tady ukáže ten balíček, který zakupujete a tady, že máte vložit sekundární heslo, čili sem se to sekundární heslo vloží, poté kliknete na pájnou a tím si zakoupíte balíček. Tak, teďka, kde to sekundární heslo seženete? Jak jsem ji říkal, personal data, kliknu si na personal data a tady jdete do password, čili hesla, si rozkliknete. A zde, pokud kliknete na send a second password, to e-mail, či stačí na to kliknout, tak vám dojde to sekundární heslo na e-mail. Čili podíváme se do e-mailu, jak to vypadá. Čili zde ho máme vygenerované, může vám spadnout do spamu, takže se na to podívejte a tady vždycky to heslo máte. Jo, čili tady to heslo si skopírujete a zpětně vložíte tam, kam potřebujete, tak tím to vlastně máte ověřený. A jak jsem ji říkal, vlastně můžete to použít k nákupu balíčku, můžete to použít při výběru výplat, anebo pokud budete nakupovat třeba i nějaký ten soutěžní tiket a dalším věcem, které se chystají. Dále ještě taková zajímavá věc, pokud jdete do networku a do bináru, tak tam samozřejmě vidíte ty své lidi, ale také vidíte, co mají koupený za balíček, jestli už mají koupený balíček nebo ne, takže se na to určitě podívejte. Čili máte to v té kanceláři, tady vlastně, když si rozkliknete plán, tak vidíte, jestli už někdo ten booster má nebo ne. V případě nějaký ty další balíčky. Tak já jsem se vrátil ještě k těm osobním údajům, k tomu sekundárnímu heslu. Pokud si žádáte o sekundární heslo, vždycky to mějte zaple v tom originále, ale narazil jsem na takový případ, který mě sám překvapil, že pokud vy máte zadané v tom vašem profilu třeba seznam nebo nějaký jiný e-mail, na který vám to sekundární heslo nedojde, tak pokud dáte do toho hesla, máte v tom originále, klikáte na ten odeslat sekundární heslo, nic vám nejde. Pak jsme si to přeložili do češtiny, čili v Google překladači, klikli jsme na odeslat sekundární heslo na e-mail a normálně došlo. Takže pokud vám to nepůjde, tak určitě si to zkuste ještě i v tom překladači. Jo? Čili nejdřív to zkuste v originále, pokud vám to dojde OK, pokud vám to nedojde, máte třeba ten seznam, tak si to přeložte normálně v Google překladači přes Chrome a pak stiskněte na odeslat sekundární heslo a už by vám to mělo bez problému dojít. Čili takové jedno zjištění. Jinak pokud teda již máte penízky, určitě doporučuji v první řadě si zakoupit booster balíček. Zbytečně nevybírejte hnedka, pokud máte ten balíček zdarma, protože stejně si musíte na ty penízky počkat, než vám dojdou. Stále se vyřizuje ta karta, takže není kam spěchat, určitě si nejdřív poříďte booster, protože v něm máte rozhodně větší odměny a je to zajímavější na výdělek než nějaký balíček zdarma. Tak, to bylo asi dnešnímu videu všechno, já vám děkuji za pozornost a budu se na vás těšit zase nějakého jiného videa. Nashledanou.